Riky Tiki Tavi. A teď vám povím, jaký boj svedl Riky tiky sám a sám v koupelně velkého bungalovu v Segulínské stanici. Snovač Darzí mu sice pomáhal a Krisa čundra, co se nikdy neodváží do prostřed a pořád se drží při zdi, mu radila, ale boj svedl Riky tiky sám. Riky tiky byl mungo, Srst a ocásek měl spíše jako kočka, ale hlavu a chování docela jako lasička. Oči a špičku neposedného čumáčku měl růžové. Dovedl se poškrábat, kde se mu zachtělo, kterou chtěl pracičkou, přední nebo zadní. Uměl naježit ocásek, až byl jako kartáček na láhve. A jak smejčil ve vysoké trávě, vydával válečný pokřik. Riky, tyky, tyky, čik. Jednou ho vyplavil letní příval z Doupěte, kde dosud žil s otcem a matkou, a ať kopal a kvičel sebe víc, nic na plat. Proud ho unášel silničním příkopem. Chytil se plujícího chumáče trávy a držel se ho, až ztratil vědomí. Když zas přišel k sobě, ležel celý urousaný na zahradní pěšince a slunce do něho pražilo. Nějaký chlapeček se ozval: Hele, mrtvý Mungo, pochováme ho! Bane, řekla maminka, vezmeme ho domů a osušíme ho. Třeba ani není opravdu mrtvý. Vzali ho domů a nějaký dlouhán ho uchopil dvěma prsty a řekl, že Mungo není mrtvý, jenom na polo zadušený. Zabalili ho tedy do vaty, zahřáli ho a on otevřel očka a kýchl. Jenom ho nepoplašte, řekl dlouhán. Byl to angličan, právě se do bungalovu nastěhoval. Uvidíme, co bude dělat. Ale poplašit Munga to není tak lehké, protože Mungo je vtělená zvědavost. Všichni Mungové se řídí heslem, běž se podívat. A Riky Tiki byl pravý Mungo. Prohlédl si vatu a usoudil, že se nejí. Pak oběhl stůl, posadil se a uhladil si kožíšek. Podrbal se a skočil chlapečkovi na rameno. Neboj se tedy, chlácholil chlapečka tatínek. Takhle on se seznamuje. Au, když on mě šimrá pod bradou, bránil se tedy. Riky nakukoval chlapci za krk pod košili. Očenichal mu ucho a pak slezl na zem. Usadil se a třel si čumáček. Takhle se chovají všichni mungové, vysvětloval otec. Když ho nebude tedy tahat za ocásek a strkat do klece, bude se celý den volně prohánět. Ale teď mu dejme něco jíst. Dali mu tedy kousek syrového masa. Ricky Tyky si moc pochutnal, a když se najedl, sedl si na verandě na sluníčko a načehrával si kožíšek, aby mu proschl. Hned mu bylo líp. Tady v domě se toho dá objevit tolik, povídal si Mungo, že celá má rodina toho tolik neobjevila, co živa byla. Rozhodně tady zůstanu a všechno proslídím. Celý den se potom potuloval podobně. Div se neutopil ve vaně. Do ingoustu na psacím stole strčil čumák a pak si ho zase spálil o špičku doutníku, když se vyšplhal dlouhá novina klín, aby viděl, jak píše. K večeru vběhl k tedymu do dětského pokoje a díval se, jak se rozsvěcí petrolejové lampy. A když pak ulehl tedy do postele, vylezl si tam rikityky za ním. Ale byl to neklidný druh. Celou noc vstával a naslouchal každému šramotu, aby mu nic neušlo. Nakonec se přišli tady ho rodiče podívat na chlapce a Riky tyky na polštáři bylo z hůru. To se mi nelíbí, řekla tedy ho maminka. Může dítě pokousat. Nic takového neudělá, řekl otec. S tímhle zvířátkem je tedy bezpečnější, než kdyby ho hlídal lovecký pes. Kdyby se do dětského pokoje vplížil had, ale o něčem tak hrozném nechtěla tedy ho maminka ani slyšet. Časně ráno přišel Riky Tyky k snídani na verandu, usazen tedy mu na rameni. Dostal banán a kousek vařeného vajíčka. Střídavě seděl všem na klíně, protože každý dobře vychovaný mungo pevně věří, že z něho jednou bude mungo domácí a bude se prohánět po pokojích. Proto taky matka žila kdysi u generála Segaulí. Riky Tyky ho důkladně poučila, jak se má chovat, až se jednou setká s bílými lidmi. Riky Tiki pak odběhl po rozhlédnout se po zahradě. Byla to velká, jen spola pěstěná zahrada a v ní ohromné keře růží maršál Niel. Vysoké jako besídky, citroníky a oranžovníky, bambusová křoviska a houšť vysoké trávy. Riky tyky se olízl. Tady se to bude lovit. A při tom pomyšlení hned se zbyl z ocázku kartáček na láhve. Riky smejčil sem tam po zahradě, tu a tam začenichal, až najednou uslyšel v trní ustarané hlasy. Byl to snovač Darzí a jeho žena. Udělali si krásné hnízdečko ze dvou velkých listů. Sešili je k sobě dlouhými vlákny a vyslali chomáčky bavlny a chmíří. Seděli na okraji a naříkali a hnízdo se s nimi pohupovalo. Co se stalo? zeptal se Rikityky. Jsme velmi zarmoucení, řekl Darzí. Včera nám vypadlo jedno mládě z hnízda a Nák je sežral. No, to je opravdu moc smutné, řekl Rikitiki. Ale neznám to tady. Kdo je nák? Darzí se ženou se jen přikrčili v nízdečku a neodpověděli. Z husté trávy u samého keře to zhluboka zasyčelo. Tak studeně, děsivě, a širiky tyky celé dvě stopy uskočil. A pak se z trávy kousek po kousku soukala hlava a rozprostřená kápě černého brejlovce nága. Od jazyčku po ocas pět stop dlouhého. Když se vstyčil z jedné třetiny do výše, zůstal tak a kolébal se sem a tam. Zrovna jako odkvetlá pampeliška ve větru. A upíral na ryky tykyho zlý hadí pohled. Jehož výraz se nikdy nemění. Ať už si had myslí, co chce. Kdože je nák, spustil. To jsem já. Velký dobrý bráhma dal našemu rodu tento znak za to, že nad ním první brejlovec rozestřel svou kápy a chránil ho před sluncem, když spal. Pohleď a třes se. Roztáhl svou kápy co nejvíce a Riky Tiki na ní spatřil kresbu brejlí, podobnou petlici, na kterou se zapíná háček. Na okamžik se Mungo zalekl, ale žádný Mungo se nevydrží pát dlouho a třeba se s živým brejlovcem Riky Tiki ještě nesetkal, Doma už ho matka krmila mrtvými a dobře věděl, že všichni dospělí mungové celý život s hady bojují a pak je pojídají. Nák to věděl také a v hloubi svého chladného srdce měl strach. Znak sem, znak tam. Co pak se sluší sežrat mládě vypadlé z hnízda? Spustil na něho rikityky a ocásek se mu naježil. Nák se zamyslil a přitom bedlivě pozoroval každý sebemenší pohyb v trávě za Riky Tykim. Věděl, že Mungová přítomnost v zahradě znamená dříve či později smrt pro něho a jeho rodinu. Ale teď chtěl ukolébat Rikitikyho ostražitost. Svěsil hlavu trochu na stranu. Můžeme se snad domluvit, řekl Nák. Ty přece jíš vejce. Proč bych já neměl jíst ptáky? Za tebou, pozor, za tebou, zahvízdal Darzí. Rikytiky hned věděl, co a jak a ani se neohlédl, aby nestrácel čas. Vyskočil, jak nejvíc dokázal a těsně pod ním zasvištěla hlava náginy, zlé nágovy ženy. Za jeho řeči se připlazila až k Rikytikymu a chtěla ho zabít. Slyšel, jak vstekle zasyčela, když se minula cíle. Dopadl jí přímo na záda, a být zkušený Mungo byl by věděl, že teď je pravý okamžik překousnoutý páteř. Ale Riky se bál, že se mu pomstí strašným šlehnutím. Sice se zakousl, ale zas brzy pustil a uskočil od rozdrásané náginy, vztekle mrskající ocasem. Darzí, ty uličníku! Sičel nák a mrskal tělem z hůru k nízdu, jak nejvíš mohl. Jenže Darzí si hnízdo postavil tak, aby na ně hadi nedosáhli. A tak se jen houpalo sem a tam. Riky Tiki cítil, jak mu oči rudnou až hnou. Mungum rudnou oči, když se rozlobí. Usedl na ocásek, zadní nožky složil jako klokánek. Rozlížil se a v stekle si něco brblal. Ale nák s náginou už zmizeli v trávě. Když se had nestrefí, nedá na sobě nic znát a neprozradí, co má za lubem. Riky Tyky raději za nimi neběžel. Nebyl si jist, zda na dva hady stačí. Odcupital na štěrkovou cestičku před domem, tam se posadil a přemýšlel. Však to také byla vážná věc. Ve starých přírodopisech byste se dočetli, že když je Mungo při zápase s hadem uštknut, běží si sníst jistou bylinku a toho zachrání. To není pravda. Vyhrává rychlý postřeh a rychlý pohyb. Had udeří, mungo uskočí. Přitom se pohyb hadí hlavy při útoku nedá zrakem postřehnout. A tak je to mnohem nádhernější než nějaká zázračná bylinka. Že je ještě mladý, to Riky Tyky věděl. A tím ho víc těšilo, jak unikl útoku ze zadu. Posílilo to jeho sebevědomí. A když přiběhl po cestičce tedy, Riky Tiky se nebránil pohlazení. Ale jak se tedy k němu zhýbal, něco sebou v prachu nepatrně cuklo a ozval se slaboučký hlásek. Pozor, jsem smrt. Byl to karajt, šedohnědý hádek, který se rád popelí v prachu. Má stejně nebezpečné ušknutí jako brejlovec. Ale že je tak maličký, nikdo s ním nepočítá a tím víc lidem škodí. Riky mu zas zrudla očka a kolébavým houpavým pohybem, zděděným po rodičích, se přitočil ke Karajtovi. Vypadá směšně ta chůze, ale je tak dokonale vyvážená, že Mungo může kdykoliv vyrazit v libovolném úhlu. A to je velká výhoda, když má co dělat z hady. Riky měl vědět, že boj s Karajtem je mnohem nebezpečnější než boj s Nágem. Karajt je maličký a dovede sebou rychle mrsknout. Když se mu ryky tyky nezakousne do týlu, karajt se vymrští a uštkne ho do oka nebo do tlamičky. Jenže riky tyky to nevěděl. Oči mu zrudly, kolébal se sem a tam a hledal nějakou pevnou oporu. Karajt se vymrštil. Riky tyky uskočil a chtěl se nahada vrhnout, ale ta zlá šedohnědá hlavička se mu kmitla u ramene. Musil tedy hada přeskočit, ale jeho hlavička mu byla pořád v patách. Tedy volal do domu. Pojďte se podívat, náš munko zabíjí hada. A rikityky tyky zaslechl, jak tedy ho maminka vykřikla. Otec vyběhl ven s klackem, ale v okamžiku, kdy k ním dobíhal, Karajt udělal výpad příliš daleko. Riky tyky se vymrštil, skočil hadu na řbet, hlavu pohroužil mezi přední nožky, zakousl se hadu do těla, až kam nejvýše dosáhl. A pak se skulil. Kousnutím Karajta zneškodnil a už se chystal pustit se do jeho ocázku, jak to dělávali doma při obědě. Ale v tom si připomněl, že po vydatné mídle Mungo zlenivý. Máli si udržet sílu a hbitost, musí zůstat štíhlí. Odběhl tedy pod Ricínový keř a vykoupal se tam v prachu. Tedy ho otec zatím tloukl klackem do mrtvého karajta. K čemu to? pomyslel si tiky, Vždyť už jsem ho vyřídil. Tedy ho maminka pak sebrala munga z prachu a s pláčem ho tiskla k sobě, že zachránil tedy mu život. A tedy ho otec prohlásil, že mungo je jejich prozřetelnost. Tedy tu stál a hleděl na ně velkýma ustrašenýma očima. Riky tyky ovšem nechápal nač tolik caviků, ale bavilo ho to. Vlastně měla maminka tedy mu vyhubovat, že si hrál v prachu. Riky se výborně bavil. Večer u večeře se směl procházet po stole mezi vinnými sklenkami a sníst trojnásobnou dávku dobrod, ale nezapomínal na nága a náginu nechat se hladit a hýčkat od Tedyho maminky a hověci na Tedyho rameni se Rikimu sice líbilo, ale oči mu chvílemi zrudly a pak vydával válečný pokřik. Rik, tik, riky, tiky, ček. Tedy si ho odnesl do postele a nedal jinak, než že mu Mungo musí spát pod bradou. Riky tyky byl dobře vychovaný a nekousal ani neškrábal. Ale sotva tedy usnul, Vydal se na obchůzku podobně. Ve tmě narazil na Čánčundru krysu, plížící se kolem stěn. Čáčundra je vtělené zoufalství. Celé noci vňuká a piští, ráda by se pustila do prostřed místnosti, ale netroufá si. Nezabíjej mě, plačtivě žadonila Čáčundra. tyky, nezabíjej mě. Myslíš, že zabíječ hadů bude zabíjet krysy? odbyli pohrdavě Riky. Kdo zabíjí hady, toho hadi zabíjí, řekla Čáčundra ještě zoufalej. Kdo mi zaručí, že si mě jednou v temné noci nesplete nák s tebou? Žádný strach, řekl Riky Tyky. Nák je na zahradě a tam ty přece nechodíš. Sestřenice Čá mi povídala, spustila Čáčundra a náhle umlkla. Co povídala? Pst, Nák je všude, rikitiky. Měl si promluvit s Čáou na zahradě. Nemluvil jsem s ní, tak mi to musíš říct ty. Dělej, Čáčundro, nebo tě kousnu. Čáčundra se dala do usedavého pláče, až se jí slzy jako hrachy kutálely z fousku. Sem, ubožačka, vzlikala. Nikdy se neodvážím do prostřed místnosti. Pst, nic neřeknu. Co pak neslyšíš, rikitiky, Riky-tiky poslouchal. V domě bylo hrobové ticho, ale připadlo mu, že zaslechl linké škrab-škrab. Tak slaboulinké, jako když se vosa prochází po okenní tabuli. Suché škrábání hadích šupin o cihlovou zeď. To je nák nebo nágina, řekl si v duchu. Leze do kanálku v koupelně. Máš pravdu, Čáčundro, měl jsem si promluvit s Čáou, Odplížil se do Tedyho koupelny, ale tam nic nebylo. Tak šel do koupelny Tedyho maminky. Z hladce omítnuté zdi byla dole vytažena jedna cihla pro kanálek, kterým odtékala voda z vany. A jak se plížil podél podezdívky, pod vanou zaslechl nága a náginu, jak si venku při měsíčku šeptají. Až budou lidi pryč, říkala nágina svému muži, pak bude muset odejít i on, a zahrada bude zase jen naše. Vlez tiše do domu a pamatuj si, že nejdřív musíš ušknout dlouhána, co zabil Karajta. Pak sem přijď a spolu chytneme Riky Tykyho. Víš jistě, že nám to pomůže, když ty lidi zabijeme? Ptal se Nák. Jistě. Co pak jsme měli v zahradě nějaké mungy, dokud bungalovu nebyli lidé? Dokud bude bungalov prázdný, budeme královat v zahradě my, a nezapomeň, že až se nám z vajíček v melounovém záhonu vylíhnou mláďata, a může to být zítra, budou potřebovat prostor a klid. Na to jsem nepomyslel, řekl Nák. Už jdu, ale potom snad už Riky Tyky ho chytat nemusíme. Zabiju Dlouhána a jeho ženu. A když to půjde, i jejich dítě. A potom se klidně odplazím. Bungalov pak bude prázdný a Riky Tyky už půjde sám. Riky Tyky celý hořel vztekem a nenávistí. A v tom se vynořila z kanálku Nágova hlava a hned za ní jeho studeně pětistopé tělo. Když viděl tu délku obrovského brejlovce, Riky Tyky při všem vzteku dostal hrozný strach. Nák se svinul, vstyčil hlavu a rozlížel se v tmavé koupelně. Riky viděl, jak mu oči blízkají. Co teď, když ho zabiju hned zde, neujde to nágině. A když ho napadnu na prostředku, bude ve výhodě on. Co mám dělat, uvažoval Riky Tyky Tavi. Nák se kolébal sem tam a pak zaslechl Riky Tyky, jak pije z největšího čbánu, kterým se nalévala voda do vany. Je dobrá, pochvaloval si had. Dlouhán držel klacek, když zabil Karajta. Možná, že ho ještě má, ale až se půjde ráno koupat, jistě klacek mít nebude. Počkám na něj, až přijde sám. Nágino, slyšíš mě? Počkám tady v chlátku do rána. Zvenku se neozvala odpověď a Riky Tiky si domyslil, že Nágina odešla. Nák se pomalu svinoval, závit po závitu, kolem vypouklého dna Čbánu. A Riky Tiky byl tiše, ani nedýchal. Po hodině se začal hýbat, Sval za svalem a šoural se ke čbánu. Nák spal a tiky si prohlížel jeho velký hřbet a odhadoval, kde by se nejlépe zakousl. Když mu nezlomím páteř při prvním skoku, řekl rikityky, bude ještě zápasit. A když bude zápasit, běda ti, Riky. Prohlížel si tlustý krk pod kápí. Na to nestačí. A kousnul nága za ocasem, ho jenom rozduří. Tak tedy do hlavy, rozhodl se nakonec. Do hlavy hned nadkápí. A až se zahryznu, už nesmím povolit. A skočil. Hadí hlava ležela trochu stranou pod břichem velkého čbánu. Ricky rychle skousl. Opřel se hřbetem ohliněnou výduť a tiskl hlavu k zemi. Získal tím vteřinový náskok a, jak se patří, ho využil. Potom s ním had cloumal jako pes s krysou. Sem tam po podlaze, nahoru dolů a dokola ve velkých kruzích. Ale Ricky měl oči stále rudé a nepovolil. Když hadí tělo, prudce svištělo po podlaze. Převrhlo plecháček, misku na mídlo a kartáč a tlouklo o zinkovou vanu. Tiskl přitom zuby k sobě pořád pevněji a pevněji, nepochyboval už, že jeho had k smrti usmíká. A pročest svého rodu chtěl, aby ho našli se zuby stisknutými. Všecko se s ním točilo, všecko ho bolelo, byl celý polámaný, když v tom něco prásklo jako hrom těsně nad ním. Horký vítr ho zbavil smyslu a rudý oheň mu sežehl kožíšek. Dlouhán se hlomozem probudil a vypálil s obou hlavní své brokovnice nágovy pod kápy. Riky Tyky s očima zavřenýma stále ještě tiskl zuby. Byl přesvědčen, že je mrtev, ale hadí hlava se nehýbala a dlouhán Munga zdvihl a řekl. Zase náš Mungo, Alice, teď zachránil život nám, chlapík. Předstoupila k ním tedy ho maminka. Ve tváři celá bílá a dívala se, co zbylo z nága. A Ricky Tyky se odšoural do tedyho ložnice a než usnul, dlouho se opatrně ohmatával, jestli opravdu není rozbit na čtyřicet kusů, jak se mu zdálo. A pak přišlo ráno a Ricky byl celý strnulý, ale spokojený s tím, co vykonal. Teď ještě musím skoncovat s náginou. A ta bude horší než pět nágů. A kdo ví, kdy se vlastně vyklubou ta její mláďata. Pro pána, honem za Darzím. Tiky ani nepočkal na snídaní a uháněl k hloží. Darzí tam vyspěvoval z plných plic vítěznou píseň. Novinku o nágově smrti už znali po celé zahradě, protože sluha při úklidu vyhodil hadí tělo na smetiště. Ty hlupáku opeřený, zlobil se Rikityky. Co pak teď je čas na zpívání? Nák je mrtev, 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 vyspěvoval Darzí. Statečný Rikitiky mu stiskl hlavu a nepustil. Dlouhán přinesl bouchačku a nák byl na dva kusy. Už mi nikdy nebudeš rád mláďata. To je sice pravda, ale kde je nákina? zeptal se Rikitiky a opatrně se rozhlížel. Nágina přišla ke kanálku z koupelny a volala nága, zpíval dál darzí. A nák vyšel ven nahory. Sluha ho sebral na špičku hole a hodil ho na smetiště. Opěvujeme velkého rudookého Riky Tiky A Darzí nafoukl hrdelko a zpíval. Jen kdybych dosáhl na hnízdo, všecka mláďata bych ti vyházel, zlobil se Riky Tiki. Nikdy neuděláš v pravou chvíli, co se patří, ty jsi v svém hnízdečku v bezpečí, ale já tady dole musím bojovat. Přestaň na chvilku zpívat, Darzí. Velikému nádhernému Riky Tikimu kvůli přestanu zpívat, řekl Darzí. Co si přeješ, ty, který si zabil strašlivého nága? Ptám se tě po třetí, kde je nágina? Na smetišti vedle stáje oplakává tam nága. Velký je Riky Tiky s bělostnými zuby, Dej pokoj s bylostnými zuby. Nevíš náhodou, kde má svá vejce? V záhoně malounu, až u samé zdi. Slunce se tam opírá skoro celý den. Je to už kolik týdnů, co je tam ukryla. A to tě nenapadlo říct mi o tom? Říkáš až u samé zdi? tyky, přece jí ta vejce nesníš. To zrovna ne, Darzí. Jestli máš špetku rozumu, leď honem ke stáji. Dělej, že máš zlámané křídlo, ať tě nágyna pronásleduje až sem k hloží. Musím se dostat k záhonu melounu a tam by mě spozorovala. Darzí měl jen ptačí mozeček a myslet dovedl vždycky jen na jedno. Věděl, že nágynina mláďata, právě jako jeho, se líhnou z vajec. A tak jeho první myšlenka byla, že se nesmějí zabíjet ale Darzího žena byla rozumné stvoření a věděla, že z brejlovčích vajec budou mladí brejlovci. Hned tedy vylétla z hnízda a Darzího nechala, ať zahřívá mladé a zpívá si dál o nágově smrti. V něčem byl Darzí jako všichni muští. U smetiště zatřepala nágině přímo nad hlavou a naříkala. Ach, mám zlámané křídlo. Chlapec z domu po mně hodil kamenem a zlomil mi je a ještě zoufaleji třepetala křídly. Nágina vstyčila hlavu a zasyčela. Nebýt tvého varování, byla bych zabila Riky Tykyho. To si zvybrala špatné místo pro své kulhání. A plazila se prachem k ženě Darzího. Přerazil mi je chlapec kamenem, vykřikovala Darzího žena. No dobrá, může ti být útěchou, že až bude po tobě, vypořádám se i s chlapcem, je ráno a můj muž tu leží na smetišti. Ale než bude večer, chlapec v domě bude ležet bez hnutí. Proč vlastně prcháš? Stejně tě chytím, hlupáčku, podívej se mi do očí. Ale Darzího žena nebyla tak hloupá, aby to udělala. Když se totiž pták podívá hadu do očí, je tak zděšen, že se nehne z místa. Darzího žena třepetala křídly dál, ustrašeně pípala, a ze země se nevznesla a nágina se plazila za ní stále rychleji. Rikitiky slyšel, jak se vzdalují po pěšině od stáje a uháněl k záhonu melounů až k samé zdi. Tam v teplé slámě podestlané pod melouny bylo důmyslně kryto 25 vajec, velkých asi jak vejce liputek, ale místo ve skořápkách byla v bělavé kůži. Přišel jsem přesně na den, pomyslel si Ricky. Ve vejcích už bylo vidět mladé brejlovce, stočené do klubička. Věděl, že jakmile se vylíhnou, může každý z nich zabít člověka nebo munga. Co nejrychleji ukusoval vejcím špičky a důkladně drtil mladé brejlovce. Občas prohraboval slámu, aby mu žádné neušlo. Už zbývala jen pouhá tři vejce a Ricky se usmíval pod vousy když tu spustila Darzího žena křik. Rikitiky, odvedla jsem Náginu k domu a ona vlezla na verandu a běž tam honem, chce někoho zabít. Ještě dvě vejce Rikitiky rozmáčkl. S třetím v tlamě vycouval po záhoně a uháněl na verandu. Sotva se země dotýkal. Tedy maminka a tatínek tam právě seděli u snídaně. Ale Rikitiky viděl, že se jídla ani nedotkli seděli jako vytesaní z kamene a v tváři byli bílí. Nágina byla svinuta na rohoži vedle tedyho židle, na dosah od tedyho bosé nohy a kolébala se sem a tam a zpívala vítěznou píseň. Synu dlouhána, který zabil nága, sičela, Ani se nehýbej, ještě nejsem hotová. Počkejte chvilku, nikdo z vás tří, ať se nepohne. Když se pohnete, už tknu. A když se nepohnete, taky už tknu. Jste hlupáci, že jste zabili nága. Tedy upíral pohled na otce a otec jenom šeptal. Seď tiše tedy, ani se nehýbej. Tedy, buď tiše. V tom se přihnal Rikitiky a vykřikl. Otoč se, nágino, otoč se a bojuj. Všechno má svůj čas, řekla nágina a neodvracela pohled. S tebou se vypořádám za chvíli. Teď se podívej na své přátele, Riky Tiky. Jsou bílí a tiší, mají strach. Netroufají se pohnout. Jestli uděláš ještě krok, udeřím. Běž se podívat na svá vejce v záhoně melounů, vzadu u zdi. Jen se běž podívat, Nágino. Obrovský had se pootočil a uviděl na verandě vejce. A, dej ho sem, zasykl. Rikityky vzal vejce do dvou tlapiček a oči měl krvavě rudé. Co mi dáš za hadí vejce? Za mladého brejlovce. Za krále brejlovců. Za posledního, za posledního z celé líhně. Všecky ostatní už žerou mravenci, tam v záhoně melounů. Teď teprve se nágina otočila celá a proto jediné vajíčko na všecko ostatní zapomněla a Riky zahlédl, jak otec prudce vymrštil velkou ruku. Popadl tedy ho za rameno a přes stolek z šálky ho přitáhl do bezpečné vzdálenosti od náginy. Zaskočena, zaskočena, zaskočena. Rik tik čip, posmíval se Riky tiki. Chlapec je v bezpečí. A to já, já, já chytil nága za kápy včera večer v koupelně a začal skákat na všech čtyřech s hlavou u země. Sloumal mnou sem a tam, ale setřát mě nemohl. Byl mrtvý, ještě než ho dlouhán přestřelil vejpůl. To já jsem udělal. Riky, tyky, čk, čk. Tak pojď, Nágino, pojď a bojuj se mnou. Dlouho vdovou nebudeš. Nágina viděla, že propásla příležitost zabít tedy ho a vajíčko, že má v tlapách riky tyky. Dej sem vejce, Rikitiki. Dej sem mé poslední vejce a odejdu a nikdy se nevrátím, žadonila a sklonila kápy. Ano, odejdeš a nikdy se nevrátíš, protože půjdeš za nágem na smetiště. Bojuj, vdovo. Dlouhán si šel pro pušku. Bojuj. Rikitiki skákal kolem náginy, ale tak daleko, aby ho nemohla zasáhnout a oči muž hnuli jako uhlíky. Nágina se smrštila a vyrazila na něho. Riky Tiky vyskakoval a uskakoval. Nágina útočila zas a zas a pokaždé udeřila hlavou o rohož na zemi verandy a smrštila se jako hodinkové péro. Riky tiki tančil v kruhu, aby se dostal za ní. Nágina se zastočila, aby s ním byla hlavou proti hlavě. A ocas ji přitom šustil o rohož jako suché lístí poháněné větrem. Ricky zapomněl na vejce. Leželo dosud na verandě a nágina se šinula blíž a blíž. Až konečně, zatímco Ricky Tyky popadal dech, chytila je do tlamy, namířila ke schodům z verandy a jako šipka se vrhla po pěšině s Ricky Tykym v patách když jde v rejlovci o život, kmitá se jako byč kolem koňské šíje. Riky Tyky věděl, že ji musí chytit, nebo začne celé to trápení na novo. Mířila rovnou do vysoké trávy pod hložím. A jak tamtudy Riky Tyky běžel, slyšel, že Darzí pořád ještě zpívá tu svou hloupou vítěznou písničku. Ale Darzího žena byla chytřejší. Sletla z hnízda, a jak tudy nágyna prchala, tloukla jí darzího žena křídly do hlavy. Kdyby jí pomohl, mohli náginu obrátit. Takhle nágina jen sklonila kápy a prchala dál. Ale ta vteřina zdržení stačila, aby jí riky tyky dohonil. A když se vrhla do krysí díry, kde s nágem žila, zakousl se jí bílými zoubky do ocasu a vletěl tam s ní. Řeknu vám, málo který Mungo, sebestarší a sebeskušenější, si troufne vlézt za Brejlovcem až do jeho díry. V díře bylo tma a ryky neměl tušení, kdy se díra rozšířila a Nágina bude mít dost místa obrátit se a vrhnout se na něj. Zuřivě se držel tlapkami a opíral se na tmavém svahu v horké, vlhké hlíně, jako když brzdí. Pak se tráva v otvoru do díry přestala kolébat a Darzí řekl. Z Riky tikim je konec. Zaspívejme mu pohřební píseň. Se statečným Riky tikim je konec. Nágina ho jistě pod zemí zabije. A dal se do zpěvu velmi truchlivé písně, kterou na místě složil. A právě když dospěl k nejdojemnějšímu místu, tráva se zas zavlnila, a Riky tyky celý od bláta se hrabal z díry, jednu nohu za druhou, a olizoval si fousky. Darzí přestal zpívat a vykřikl. Riky tyky si vytřepal trochu prachu z kožíšku a kýchl. Už je po všem, řekl. Vdova už víckrát nevyleze. A zaslechli to červení mravenci žijící mezi stébly trávy a pospíchali se přesvědčit, zda je to pravda. Riky Tyky se svinul do klubíčka a na místě usnul. A spal a spal do pozdního odpoledne. Však také měl za sebou těžkou práci. A teď, řekl, když se vzbudil, půjdu do domu. Ty, Darzí, řekni kotláři, ať rozhlásí po celé zahradě, že Nágina je mrtvá. Kotlář je ptáček, který vydává takové zvuky, jako když se tluče malým kladívkem do měděného kotle. Dělá to proto, že je v každé indické zahradě obecním zpravodajem a každému, kdo o to stojí, poví všecky novinky. Riky Tyky běžel po pěšině a slyšel kotlářovo bubnování, jako na malinký kong. A pak dál. Bim, bam, bam. Nágy je mrtev. Bum, nágina je mrtva. Bim, bam, bam. Všichni ptáci v zahradě se dali do zpěvu a žáby do kuňkání. Vždyť nák a nágina požírali žáby stejně jako ptáky. Když došel Riky k domu, tedy, tedy ho maminka, ještě celá bledá, protože omdlela, a tedy ho otec, všichni vyběhli z domu a div nad ním neplakali. A ten večer snědl Riky všechno, co mu dali, až už nemohl dál a usnul tedy mu na rameni. Maminka ho tam našla, když se šla ještě pozdě večer podívat na Tedyho. Zachránil nám a tedy mu život, řekla manželovi. Představ si, všem nám zachránil život. Riky tyky sebou trhl a procitl. Všichni mungové mají totiž lehké spaní. To jste vy, řekl. Co zas máte? Všichni brejlovci už jsou mrtví. A i kdyby nebyli, jsem tady přece já. Právem byl Riky Tyky na sebe hrdý, ale ne zas příliš hrdý. A zahradu opatroval, jak se na Munga sluší. Hop a skok a hrys a kus. A žádný brejlovec si už za plot netroufl.